Ahoj, já jsem Honza Šafarčík, čekáme tady Jungle Challenge. Těším se na rugbyový balón, protože jsem s ním ještě nikdy nežongloval a netěším se na golfový, protože s ním taky ne. A myslím, že to stihnu tak za minutu 15, doufám teda. Jo, chtěl jsem to. A tady odebírej náš kanál.